dnešního videa, který se bude věnovat tématu Free Britney. Já vím, že tohle je pro mě asi takový neobvyklý koncept, ale já jsem se na tohleto video opravdu hodně těšila, protože to je něco, co jsem ještě úplně netočila a zároveň to tak nějak spadá ještě do toho bulvárního tématu, protože Britney je sice popová ikona, ale také velmi bulvární ikona. A Free Britney je opravdu velmi zajímavá kauza, nebo teda aspoň pro mě. Já si myslím, že je dlužno říct i něco o Britneyném životě. Myslím si, že je hodně zajímavý a taky je to důležitý kvůli tomu, abyste vůbec pochopili, co se kolem ní děje. Takže si to teďka trošku proberem. Britney Spears se narodila v Mississippi, ale vyrůstala potom v Louisianě. Bylo to v roce 1981. Má ještě staršího bratra a mladší sestru, maminka je učitelka a tatínek vlastnil stavební firmu. Už od malička měla pěvecký talent, takže jí máma brala vlastně do různých nějakých soutěží, kde teda mohla zpívat a i z toho mála, co měli, jí platila teda nějaký hodiny zpěvu. No a když jí bylo nějakých, myslím si, že asi 9 let, tak jela na svůj první konkurs, kde ji teda odmítli s tím, že je moc mladá. Asi o 2 roky později jí přijali do Mickey Mouse klubu. To byla vlastně taková show pro teenagery, já upřímně jako jsem na to nikdy nekoukala a vůbec jsem nevěděla v té době, kdy to bylo populární, že to vůbec existuje. Tam se teda seznámila ještě s Justinem Timberlakem, se kterým později chodila, s Ryanem Goslingem, toho můžete znát taky ze spousty filmů, s Kerry Russell, to je taková pro mě jako druhořadá herečka teda, s Christinou Aguilerou, to asi všichni známe, a pak ještě s jedním klukem, na kterýho si teďka nevzpomenu, protože ten asi zase až tak slavný není, nevím. Pokud se mýlím, tak mě opravte. Mickey Mouse klubu účinkovala celkem úspěšně, ale pak ho zrušili, nevím proč, a nějakou dobu teda zase nedělala asi nic, jako co se týče show businessu. No a když jí bylo 15, tak odletěla do New Yorku, byla někde u těch nahrávacích společností a nějaká jí teda potvrdila smlouvu. V té době vzniknul ten její nejznámější hit Baby One More Time, kde vlastně můžete slyšet takovýto její typický Oh baby, baby. Takhle to opravdu není naštěstí. Myslím si, že takhle by se asi úplně neproslavila. Ale zkrátka tohle jí opravdu dostalo na vrchol a to její první album bylo opravdu úplně v topce. Těch desek se prodalo několik milionů po celém světě a v podstatě z Britney byla hvězda. Jenže taky se říká, že když vlastně přišla do toho nahrávacího studia, tak jí řekli, že ten typ hlasu, který ona má, oni úplně nehledají, že by to chtělo jako něco malinko jinýho. Takže se vlastně začala učit zpívat takovým tím jejím baby hláskem. Původně prostě zpívá prostě trošku jinak, má ten hlas trochu hlubší, jo, není to takový to, já bych řekla skoro až animákovský, ale jako sexy. Myslím si, že byl dobře jako vybranej a vyladěnej, protože pro nějaký jako děti, že jo, nebo teenagery, ten hlas působí tak nějak jako hezky, jako roztomile. A pro lidi, kteří už jsou v tom věku, kdy teda je zajímají ty věci, který tady teďka nemůžu vyslovit na YouTube, tak pro ně to zase působí právě jako tímhletím dojmem, jo, takový to vzdychání a tak dál. Takže já si myslím, že tohle byl dobrý tah, nicméně říká se, že Britney to úplně neprospělo, protože jak se vlastně celou dobu snažila zpívat tímhletím hláskem, tak ty hlasivky se začaly strašně ničit. To jsou teda konspirační teorie, jako neříkám, že by to někdo někde potvrdil. Já si nejsem jistá, pokud vy někde prostě něco takového jste třeba četli, tak mi to klidně napište do komentářů. Ale je pravda, že já jsem si vždycky říkala, že Britney neumí moc zpívat. Mně se vždycky jako docela líbily ty písničky, nebyla jsem teda vyloženě její fanoušek, já jsem jí spíš registrovala. Všichni určitě pamatujeme ESO nebo Medúzu. Tam prostě byla Britney Spears a nebo Bravíčko a Top dívky a tyhle ty různý časopisy, tam prostě vždycky byla Britney a něco se tam kolem ní řešilo. Takže v tomhle tom smyslu já vím, kdo to je a pamatuju si vlastně tuhle tu celou éru a i ten její úplně první hit, ale jako nikdy jsem nebyla žádnej její fanoušek. A vždycky jsem si právě říkala, že ten její zpěv asi jako nic moc a vím, že jsme potom koukali třeba i na YouTube, kdy měla zpívat, jakože opravdu zpívat, nebyl tam žádnej playback nebo half playback, anebo jí to prostě nějak jako vyply a to, co tam vydávala, to byl opravdu jenom teplej vzduch, takže já jsem jí měla vlastně za takovou nespěvačku, jo, že to je vlastně jenom taková hezká tvářička.
ale zpívat moc neumí, ale funguje to, takže proč ne? A tak jsem ji teda úplně nemusela, ale když to teďka beru zpětně, tak je možný, že ona tímhle s tím hláskem vlastně vůbec zpívat nemohla. Je pravda, že dělat ty složitý choreografie a vůbec do toho zpívat, to se vůbec nedá. A ještě když máte teda jako vyspívat něco, jako nějaký poloze, která vám není přirozená, tak to asi úplně nejde. Takže jsem na ní teďka svůj názor dost přehodnotila a myslím si, že to, co dokázala, je opravdu skvělý a jako opravdu jedna z nejlepších, nebudu říkat zpěvaček, ale z nejlepších ikon, jak už jsem říkala, svý doby. Každopádně dostaneme se teda už od toho prvního klipu k dalšímu a to byl, myslím, Sometimes, ten byl jako jeden z těch známějších. Nevím teďka, jestli byl úplně druhý, to asi ne, ale mě utkvil v paměti kvůli tomu, že tenkrát se strašně řešilo, že si nechala zvětšit prsa. To jsem snad viděla v každém časopise, že se hrozně řešilo, že Britney ještě před 21. narozeninama si nechala zvětšit prsa a myslím si, že i v té samé době si nechala udělat tetování nad zadkem, nějakou takovou vílu. A hrozně se to řešilo, jako dneska je to úplně jedno, jako dneska na plastiku holky chodí jak pro rohlíky, ale tenkrát to bylo docela halo. A bylo to i trochu kritizovaný, protože přece jenom taková byla doba. Takže to byl teda klip Sometimes. No, doba šla dál a Britney začala chtít být trošku sexy. Což teda chtěla být už v tom prvním klipu Baby One More Time. Údajně, jak tam má vlastně uvázanou tu košili, tak to byl její nápad, že původně producenti chtěli, aby to byla taková ta slušňačka opravdu z kostela, ale ona řekla, ne, já tady budu mít prostě uvázanou tu košili, já budu mít prostě ty culíčky, jo, jako holčička, ale zároveň tam bude ten sexy prvek. No ale Britney samozřejmě v této době už nechtěla být za tu hodnou holčičku, takže začala trošku rebelovat. Dokonce jsem se doslechla, že ona měla fotit nějakou obálku. Teďka nevím, pro který časopis, myslím, že to byl Rolling Stones, nerada bych se mýlila. Byla vlastně v pokojíčku a zároveň právě byla spoře oděná. A teďka tam vlítnul producent vlastně do toho ateliéru, kde se fotilo a říkal, hele, tohle ne, to je moc nahoty, tohle se nedá. A ona říkala, jo, máš pravdu, no, je to moc nahoty. No tak on odešel, ona za ním zabouchla dveře, zamkla a říkala, jdeme do toho. Ona začala taky pak už trošku vystrkovat drápky, protože do té doby byla takový děcko, který bylo řízený ať už rodičema, nebo teda těma producentama. Přece jenom ona byla takový produkt, který oni chtějí prodat. Nemohla dělat moc věcí, které by opravdu ráda dělala. Dokonce jsem se někde doslechla, že měla na sebe snad jenom 1 hodinu denně, takže jako na nějakou seberealizaci asi nebyl úplně čas. No takže taková začínala pomalu bejt její image, jo? Že najednou z té holčičky, slušný, byla tato ta sexy diva. V té době taky začínala chodit s Justinem Timberlakem a lidi jako hodně propírali, jestli teda spolu něco budou mít nebo nebudou mít. Jo, teďka do toho tady byla ta její image, která opravdu jako nevypadala úplně ctnostně. No, takže se v bulváru úplně šíleně řešilo, jak to teda s nima bude. A ona se veřejně nechala slyšet, že rozhodně chce zůstat panou až do svatby. Údajně byl tohle to úplně geniální marketing, právě kvůli tomu kontrastu téhle tý ženský, jako která už prostě provokuje a dejme tomu, že ví, co chce a zároveň téhle tý ctnostní holky, která jako ne, jo, nechce prostě žádnýho chlapa a bude jakoby ta ctnostná až do té svatby. To bylo docela chytrý a opravdu to vyvolávalo hodně a hodně diskuzí a pamatuju si, že se to řešilo. Jak říkám, já jsem opravdu byla u začátku té Britney a tohle to si pamatuju taky, že v každém časopise bylo, jako jestli teda Britney je pana nebo není pana, že jí to jako moc nevěřej, jo, protože přece chodí s tím Justinem a už se znají z toho Mickey Mouse klubu, tak přece jenom asi se jim jako docela chce. Takže tohle z toho bylo docela zdvižení. Bohužel se teda po nějaký době Britney Spears s Justinem rozešly. Spekuluje se teda o tom, že mu byla nevěrná, i když ona sama to nikdy nepotvrdila. On o tom údajně měl zpívat písnice Cry Me a River, i když on se taky říkal, že to jako o tom nebylo, ale fanoušci ty samozřejmě jako si mysleli něco jiného. Britney teda na tohleto téma zase natočila písničku Everytime, napsala si ji teda úplně sama, takže v podstatě se tímhletím tak nějak jako rozloučili. No a začalo prostě takový období, kdy opravdu ta Britney byla taková trošku utržená z řetězu, já si teda myslím, že to patří k věku, hlavně holka, která má spousty peněz, spousty fanoušků a pořád prostě za ní chodí paparazzi, já si myslím, že potřebovala
byla třeba i nějaký ventil, takže i nějaký ten alkohol tam byl, nějaký party. Ale jak říkám, jako úplně běžné věci, nicméně znáte Ameriku, tam se prostě probírá úplně všechno. Můžeme třeba připomenout Kristen Stewart, ta tenkrát vlastně chodila s Robertem Pattinsonem, to byl teda ten kluk ze Stmívání, jenže ona se potom nějak vyspala s nějakým režisérem, když natáčela nějaký film, teďka nevím úplně který, myslím si, že Sněhurka a lovec. Když vlastně se to dozvěděli v Hollywoodu, tak jí přestali mít rádi, jo. Přece Roberta Pattinsona, ten toho má rád každej a nikoho nezajímalo, že vlastně Kristen Stewart prohlásila, že on jí měl podvádět jako první, takže ona prostě si tamhle ujela taky, ale Hollywood jí prostě přestal mít rád a hrozně dlouhou dobu nedostávala role, a když už, tak teda nějaký, který nebyl nic moc. Nebo můžeme třeba vzpomenout Kevina Spaceyho, kterýho zase nařkli v té kauze Me Too a toho zase vyhodili z toho seriálu House of Cards. Takže já si myslím, že v Hollywoodu opravdu musíte být takový, jaký vás Hollywood chce. Jinak vám potom taky úplně nemusí dát příležitost a hlavně mi přijde, že tam ty lidi jsou opravdu pod tím drobnohledem a ty paparazzi jsou neskutečně dotěrný. Já jsem jako kolikrát viděla ty videa od Britney, jak oni se tam na ní úplně lepějí, ale že opravdu vůbec nedodržují žádnou osobní zónu. Takže si myslím, že pro ní tohle období asi nebylo úplně hezký, protože jak říkám, spousta lidí ten rozchod s Justinem vyčítala, oni je viděli jako takový ten dokonalý pár. Je pravda teda, že někteří zase neměli rádi Britney kvůli tomu, že jako Justin Timberlake je se kluk třeba, jako který se jim líbí, že jo. Tak to bejvá, že vlastně když je nějaký chlápek nebo naopak ženská, tak se jim radí v tom showbiznisu, aby říkali, že jsou nezadaný, aby ty diváci nebo fanoušci měli pocit, že jsou jakoby dostupný, i když samozřejmě nejsou. A jakmile s někým ty lidi začnou chodit, tak toho člověka začnou nesnášet. I když je teda fakt, že se taky spekulovalo o tom, že ten vztah Britney a Justina byl uměle vytvořený právě jenom kvůli popularitě. Takže si z toho vemte, co asi chcete. No a pak tady byla vlastně ještě jedna taková věc, která se lidem asi úplně nelíbila, ale taky teda Britney zajistila docela velkou popularitu. A to ta, že s Justinem přiznali, že spolu nakonec teda spali. A samozřejmě, že se zase hnedka Britney ptali, proč, jako proč s tím spala, když říkala, že vlastně počká do svatby a oni se přece nevzali. Ona odvětila, že ona si prostě myslela, že on je ten pravej, jo, takže když už to teda spolu jako nějak provedou, tak se i vezmou. Ona teda potom normálně samozřejmě zpívala dál, vydala ten klip Everytime a s tím i jako v podstatě celý album. Justin Timberlake, ten začal chodit s Cameron Diaz. No a říká se, že Britney Spears tak trochu žádlila a chtěla vlastně za tím jejich vztahem udělat takovou tu definitivní tečku a chtěla jako první ukázat, že se vlastně pohne dál i bez něj. No a tak si v Las Vegas vzala svého dlouholetého kamaráda z dětství, Jasona Alexandra. Tehdy bylo tuším nějakých 21 nebo 22 let, takže to udělala opravdu jako mladinka. A to manželství trvalo celých 55 hodin a potom teda zažádali o anulaci. Bylo to prý na popud jeho manažera a samozřejmě rodiny, která z toho teda nebyla úplně nadšená. A Britney uvedla vlastně v nějakém tom odůvodnění v té anulaci, že se jednalo o žert, který trošku překročil hranice. Netrvalo to ani půl roku a Britney Spears oznámila zasnoubení se svým tanečníkem, který se jmenoval Kevin Federline. Ano, to je ten chlápek, se kterým si během 2 let udělala 2 děti. Jedno teda bylo údajně plánovaný, ona chtěla být mladá maminka, prostě to prohlásila, že si dává pauzu, že se vdává, chce mít děti, chce být máma, takže si rovnou udělali děcko. Kevin Federline teda byl v té době, kdy se seznámili, snad ženatej a už 2 děti měl, takže ho neměla ráda jak rodina Britney, tak samozřejmě i ty manažeři, protože si mysleli, že Britney bude dál zpívat a dál vydělávat peníze a ona zatím začala zase rebelovat a řekla si, že založí rodinu, takže pro všechny to bylo úplně nepochopitelné. Pro mě to třeba docela i pochopitelný je, protože si myslím, že Britney poprvé v životě měla tu možnost vlastně uchopit ten svůj život do svých rukou a rozhodovat o sobě sama. Jak říkám, prostě tenkrát jí bylo nějakých 21 nebo 22, takže konečně byla plnoletá a konečně jí všichni kolem ní neříkali, co má dělat.
A co jsem tak slyšela, tak když se s ní bavili nějaký reportéři, třeba v nějakých rozhovorech, tak ona vlastně říkala, já chci být máma. Prostě furt jenom říkala, já chci být máma. To bylo opravdu to jediné, co chtěla, takže si to chtěla splnit co nejdřív. Možná, že člověk v takovýhle situaci, kdy ho všichni okolo něj ženou prostě nějakým směrem a nahánějí ho opravdu jak ty krávy někde v ohradě a teďka běž tam, prostě potom najednou má pocit, že potřebuje všeho nechat a najednou prostě si udělat tu svoji chvíli a prostě neřešit nic jiného. Myslím si, že v té době si opravdu užívala, že si může dělat, co chce. Když si brala Kevina Federlinea, tak vlastně říkala, že je skutečně pozornej a že se o ní jako opravdu stará. Nicméně Kevin nebyl úplně asi vděčný, nebo jak to mám říct, on jako nebyl samozřejmě tak úspěšný jako Britney a byl i nenáviděný z toho důvodu, že vlastně se jednalo o chlápka, který se stal manželem velmi úspěšný ženy, takže opravdu neměl nikdo rád. A nakonec teda k tomu možná i lidi měli důvod, protože on vlastně ty jejich děti tahal jakoby po nějakých vystoupeních a Britney viděla jako s kým se schází a byly tam samozřejmě zase nějaký tanečnice a já nevím, nějaký servírky třeba. Bylo tam zkrátka nějaký chování, který se Britney úplně nelíbilo a Kevin v té době se taky jako začal pohlížet jinde a chtěl si dělat jako svoje věci, svoji kariéru, takže začal dělat jako nějaký rap nebo něco. A jí se to prostě nelíbilo, takže potom požádali o rozvod. Pro Britney tohle to nebylo úplně nejšťastnější období. Média tenkrát strašně propírali, že se vlastně nestará pořádně o ty děti, že prý snad jednou vyklouzlo z nějaký takový tý jako vysoký židličky nebo co. A potom teda jí viděli, jak vlastně bere dítě jako do náručí a jde si kupovat nějaký hadříky a jde si do Starbucks. A lidi to prostě strašně vyčítali, jo, jak tohle z toho může dělat mladá maminka, že by se měla věnovat těm dětem a měla by s nima být prostě někde v parku a hrát se s nima. Dneska už by to asi nikdo nekritizoval, pro dnešní rodičku je to takový běžný úterý, takže zase se spíš jednalo o tu dobu, kdy se tohle z toho úplně nechápalo. A je pravda, že tam vlastně byly dvě takové nešťastné situace, kdy teda Britney skoro jako vyklouzlo to dítě na zem, teda že na poslední chvíli ho snad chytila ještě nějaký, nevím jestli bodyguard ho jakoby podepřel, aby jí nespadlo, což samozřejmě je hrozný, nemělo by se to stávat, ale myslím si, že téměř každý rodič má ve své rodičovské kariéře nějakou chvíli, kterou by nejradši nikdy neprezentoval. Ale většinou to tak bývá, že to člověk neprezentuje, ale bohužel, když Britney prostě byla takhle někde s dětskem a za ní běhlo 20 paparaciů a snažili se jí prostě nějak jako třeba znervóznit a zachytit prostě něco, co by mohli použít, tak když se to stane, tak bohužel hnedka je nějaký kamerový záznam nebo fotografie. Potom tady byla vlastně další taková chvíle a to tak, když zase Britney utíkala před paparazzi a místo toho, aby Britney dala svého syna do té dětské sedačky, tak si ho vzala normálně na klín, na místo řidiče a odjela s ním, což vlastně zase strašně kritizovali, že jako je to nebezpečný, jak to mohla udělat. A ona se k tomu pak vyjadřovala tak, že ona chtěla rychle nastoupit do auta a odjet. Což já zase ze svého pohledu chápu, pokud by za mnou někdo někde takhle pořád běhal a pořád si mě fotil, tak bych asi taky nechtěla, aby na mě ještě, já nevím, 5-10 minut čuměl, než svý dítě dám do sedačky a ještě si tam fotil, jestli ho správně dávám do té sedačky. Takže já jich tohle s tom docela chápu, jako samozřejmě, že takovýhle jednání není úplně nejlepší, ale myslím si, že na základě toho jako hnedka usuzovat, že ona je špatná matka, není úplně správně. Tohle se zdá asi jako období, kdy se Britney úplně nedařilo, ale ve skutečnosti tomu tak není. Všechny tyhle ty skandály v podstatě prodlužovaly její kariéru, protože lidi mají rádi skandály a ona měla zase jako nějaký jiný věci, které vydělávaly. Alba se pořád prodávaly a měla potom nějaký parfém a prodalo se toho opravdu spousta, takže ona o peníze nouzy úplně neměla. Nicméně, vzhledem k tomu, že neměla předmanželskou smlouvu, tak jí něco málo stál rozvod a potom teda povinný výživný. K tomu se dostanem. Teďka jsme v tom období, kdy si Britney Spears oholila hlavu. To je, myslím, asi to nejznámější video, který se asi dostalo úplně ke všem. Viděla jsem to taky prostě ve všech možných časopisech a popravdě tenkrát mě to úplně nezajímalo, protože, jak říkám, Britney nebyla moje oblíbená zpěvačka, ale dneska, když to vidím v těch souvislostech, tak mi je teda neskutečně líto, protože ono k tomu taky nedošlo úplně tak, že by Britney nevěděla už čím zaujmout, tak udělala tohle nebo prostě dělala něco na truc. Ona v tu dobu totiž nezažívala úplně hezký chvíle. Byla si totiž blízká
se svojí tetou, která 26. ledna roku 2007 zemřela. A Britney to nesla opravdu hodně těžce, takže vlastně chodila na nějaký večírky a holdovala alkoholu a asi i drogám. No a 16. února toho samého roku se teda sama přihlásila do léčebny, prý taky jakoby celou tu dobu pronásledovali paparazzi, takže si to představte, že teda přijdete u někoho takhle blízkýho, je úplně jedno, kdo to je, prostě blízký člověk je blízký člověk. Místo toho, aby vám dopřáli trošku klidu, aby se k vám chovali prostě s nějakým respektem a úctou, tak se zase na vás ty paparazzi lepí a chtějí nějaký rozhovory a fotky, aby měli zase co dát teda do nějakého toho plátku, aby ten daný plátek měl úplně co nejlepší fotku toho, jak je Britney Spears zdrcená. Bohužel všechny tyhle ty události, ať už co se týká rozvodu, nebo co se týká právě tohle z toho úmrtí té tety, dostali Britney do léčebny. Bohužel Britney tam nevydržela ani 24 hodin, a tehdy se stala vlastně taková ta nejznámější událost, kdy navštívila kadeřnický salon, kde požádala kadeřnici, aby jí oholila hlavu. Ona to neudělala, tak si ji oholila sama. Následně potom prej prodala nůžky, kterýma to udělala, nedopitej Red Bull a ještě něco, teďka nevím co, někde prostě v nějaký aukci nebo prostě dala nějaký inzerát, že si to mohl někdo koupit. Jo, myslím i ty její vlasy, jo, to nejdůležitější. No, takže tohle to dala teda na prodej. Říká se, že si ty vlasy nechala ostříhat z toho důvodu, že jí chtěli dělat nějaký test na drogy. Ono se to vlastně i dělá, jakoby pomocí těch vlasů. Další teorie je, že to udělala kvůli tomu, že jí už hrozně štvaly vlastně takový ty prodloužený prameny, že to měla jako nějak utažený a že to prostě nešlo posunout, tak si to chtěla nechat ostříhat. Nevím vůbec, co je na tom pravdy. A taky prý přitom říkala něco v tom smyslu, tak to se máma zblázní. Takže možná, že to bylo i tak trošku jakoby natruc, ale celá ta situace nebyla kvůli tomu, jakože by Britney Spears chtěla být zajímavá. Potom teda zamířila ještě do tetovacího salonu, kde si nechala něco vytetovat, do dneška teda popravdě nevím co. Údajně pořád opakovala větu, aby na ní nikdo nešahal, že už je unavená z toho, jak na ní všichni sahají. Já sama hrozně nemám ráda, když mi někdo narušuje osobní zónu. Dost často, když jsem byla mladší, se mi stávalo, že prostě ke mně přišel nějaký dospělý, jenom mě tak jako lehce prostě odsunul někam, jako aniž bych někde překážela, ale prostě chtěl třeba projít, tak hnedka prostě u toho jako ještě na mě musel jakoby sáhnout tím stylem jako uhni nebo tak. Takže si dokážu představit, že když jako Britney tohle to zažívala jakoby úplně v podstatě od dětství nebo od těch teenagerských let, tak opravdu už toho měla dost. A ještě jako v takovéhle chvíli, když se na vás lepí, to musí být prostě hrozný. Bohužel tím to všechno nekončilo. Ona 20. února nastoupila znovu na léčení a poprosila teda novináře, aby ji nechali bejt, že opravdu žádá o soukromí, aby měla vlastně čas na to vlastně se dostat teda asi z nějaký té alkoholové závislosti. Bohužel oni opět vlastně nerespektovali tohle stojí přání, aby jí dopřáli nějaký prostor. A když vlastně proflákli, v jaký léčebně je, tak odtamtud zase odešla. Den na to jela před dům svého ex-manžela, který měl vlastně její děti nebo jejich děti a chtěla, aby je vydal. On ji teda neotevřel a ona zmerčila nějaký jako ty fotografy, který zase prostě samozřejmě ji pronásledovali. No a tenkrát je vlastně přetáhla tím deštníkem, jak vidíte ty videa na YouTube, jak oni se tam hrozně stěžují, hrajou si na chudáčky, jako podívejte se, co nám udělala Britney. Já osobně teda bych jim přetáhla i něčím jiným než deštníkem. Myslím si, že ona teda měla docela trpělivost v tomhletom. I když jako je pravda, že já jsem slyšela taky to, že z ní se dělá hrozný chudáček. V tom smyslu, že ji všude pronásledovali paparazzi, ale že prej se málo ví, že ona si tam ty novináře kolikrát volala sama. Jo, že pro ní to byla taková droga, byla vlastně známá a že jí dělalo dobře, když jí takhle pronásledovali do toho obchodu. Na druhou stranu tohle to říkala novinářka, která vlastně takhle šmírovala právě jí a jako docela dlouhou dobu byla na ní takhle jako docela zaměřená, tak nevím, jako jestli to byla úplně pravda, ale všeobecně o celebritách se to říká, takže je možný, že opravdu tohle to i chtěla, ale taky je možný, že je tam třeba volala buď na truc,
jo, že když si mě chcete natočit, tak si mě natočte. A nebo místo toho, aby fotili třeba někde na tajňáka, tak už jí bylo příjemnější, když prostě bude vědět, že tam jsou. Odhadovala bych, že takhle to třeba i nějak mohlo být. Každopádně tu noc, kdy se stal vlastně ten incident s deštníkem, ona nastoupila zase tu léčbu a Kevina Federlinea kontaktoval soud s tím, že asi bude mít teda opatrovnictví těch dvou dětí, nebo minimálně teda jako teďka asi nějakou péči. A Britney bylo řečeno, že pokud tentokrát tu léčbu nedokončí, tak nebude mít žádný nárok na to, aby vůbec měla třeba střídavou péči o ty dva syny. Asi to byla docela motivace, protože Britney tu léčbu dokončila 20. března, což vlastně bylo asi měsíc potom, co tam nastoupila, a začala vlastně právní bitva o ty dvě děti. Bylo jí nařízeno, aby se jednou týdně podrobovala testům na drogy a alkohol, což teda podle všeho asi dělala. Bohužel byla přistižena, jak řídí bez řidičského oprávnění, takže na základě toho vlastně byly oba ty synové svěřeny do péče otce. To je teda jedna verze, ale taky jsem v druhé verzi, jako nevím, proč tohle to jako není úplně jasný, slyšela, že jako se oficiálně neví, jako proč vlastně svěřili ty děti jemu. Tak nevím, jako co z toho je pravda. Bohužel tohle to teda Britney asi taky moc nepřidalo. A ona sama ty děti potom mohla vídat jenom jednou týdně a ještě ke všemu pod dohledem nějakého asi sociálního pracovníka. Půl roku na to ona vlastně vydala ten její slavný single Gimme More a měla ještě nějaké vystoupení, myslím si, že to bylo udílení cen MTV. Tohle vystoupení bylo neskutečně kritizovaný. Tam vlastně už měla prodloužený vlasy zase, protože samozřejmě ještě neměla dorostlý, když ona evidentně jako ty prodloužený vlasy nosila pořád. A vypadala tam tak nějak jako trošku mimo. Ještě ke všemu se jí tam zlomil podpatek, taky kdybyste se na to chtěli podívat, je to na YouTube. Takže ona tam tak jako vrávorá, potom ještě když tam dělá jeden nějaký ten taneční prvek a jakoby spadne tam na ty tanečníky, aby jí teda jako chytali, tak jednou tam flákne do hlavy. No prostě to jako nebylo úplně to nejlepší vystoupení a samozřejmě, že to získalo úplně neskutečnou kritiku. Jedna, která ohledně toho, že Britney nebyla úplně v té nejlepší kondici, jo, že vlastně oni fakt regulérně říkali, že prostě není tak jako hubená, prostě, že není tak vypracovaná, přitom mně prostě přišla fakt jako úplně super vypracovaná, měla opravdu krásnou postavu, asi jednu z nejhezčích, prostě, co za celou dobu měla. A taky samozřejmě kritizovali to, že jako byla úplně mimo a to vystoupení prostě nebylo ono. Ale ne každý vám řekne, že Britney byla k tomuhle tomu vystoupení tak trochu donucená, nevím, jestli to můžeme takhle říct. Její nahrávací společnost, myslím si, že se jmenovala Jive Records, se domluvila s MTV, že vystupovat bude. A Britney o tom vůbec nevěděla, oni prostě postavili před hotovou věc, budeš zpívat a nazdar, ona teda sama říkala, že se na to ještě úplně necítí. Ale už to bylo domluvený, takže prostě musela, protože asi by to neodnesla úplně ta nahrávací společnost, ale šlo o její jméno. A ještě ke všemu, to nemělo být ani taneční vystoupení, měla to být nějaká show s Chrisem Angelem, nevím, jestli ho znáte, ale ve své době byl docela známý kouzelník. Ale údajně pro tu show nebyly splněny nějaký bezpečnostní požadavky, takže se zrušila a Britney narychlo musela udělat právě tohleto vystoupení Gimme More, takže bohužel pak to nebylo prostě úplně tak dobrý, jaký by to bylo, kdyby na to asi měla trošku delší dobu. V lednu 2008 bohužel byla Britney hospitalizovaná znova a to kvůli tomu, že se vlastně zamkla se svýma dětma v koupelně a nechtěla je vydat jakoby jejich otci, tomu Kevinovi. Potom jako jí tam asi nějak domlouval ten otec a nevím, něco jí nasliboval. Ona teda otevřela, oni ji odvezli. A tenkrát její otec, myslím si, že i s její mámou, snad sepsali nějakou petici k soudu s tím, že by rádi požádali o to opatrovnictví, který má Britney Spears doteď. 12 let jiný lidi spravují její finance, veškerý její majetek, v podstatě za ní domlouvají i nějaký zakázky. Ona to nemůže dělat sama, ona si nemůže najmout ani vlastní zaměstnance. Plus nemůže se třeba vdát, nemůže mít děti, řídit, nemůže jen tak odejít z domu, kam chce.
I telefon má třeba pod dohledem, nemůže si prostě jen tak dělat na tom telefonu, co chce, nebo teda údajně, to se říká právě o tom opatrovnictví. Nemůže ani třeba poskytovat interview tak, jak by chtěla, všechno to musí potvrdit někdo za ní, musí to být předem nějak jako předepsaný ty otázky a schválený. A všechno to schvalují teda lidi, kteří jsou právě napsaný v té smlouvě, říká se tomu conservatorship. Ono je jako několik druhů podle toho, jak moc ten člověk jakoby potřebuje nějakou takovouhle asistenci. Většinou to teda bývají lidi, kteří právě nejsou schopní ať jakoby fyzicky nebo mentálně právě vykonávat nějaký tyhle ty určitý právní záležitosti. A Britney údajně trpí demencí. Možná, že v tuto chvíli vám je to trošku divný, protože demence bývá spojovaná spíš se starýma lidma. Nicméně údajně jsou takový případy jakoby předčasný demence. Ale zrovna u Britney to úplně neodpovídá, protože jak všichni víme, tak během těch 12 let vydala několik dalších desek, měla spoustu různých turné a dokonce získala i angažmá v Las Vegas, Planet Hollywood. Nebudu vám asi říkat úplně přesné podmínky toho angažmá. Měly to být snad 2 měsíce koncertování za rok. To první jakoby turné nebo to vystupování se jmenovalo snad Piece of Me. A to druhý mělo být Domination, bohužel k tomu potom nedošlo. Celý ten Planet Hollywood se rekonstruoval, stalo to myslím nějakých asi 20 milionů dolarů. Těšilo se to opravdu velký oblibě, i Britney Spears si to užívala. Taky v téhletý době, těch 12 let, jsme určitě zaznamenali její porodcování v X Factoru, tam taky nevypadala jak nějaký jako úplný dement. A celkově si myslím, že člověk, který trpí nějakým takovýmhle degenerativním onemocněním, si nemůže asi dovolit podepsat nějakou smlouvu, nebo teda jako za ní to udělal někdo jiný, ale nemůže asi úplně vystupovat a dělat vlastně všechny ty složitý vystoupení. Myslím si, že člověk s demencí by to asi nebyl úplně schopnej a pokud ano, tak by asi měl být aspoň do nějaký míry svéprávný. Myslím si, že je spousta lidí, kteří tu demenci už jakoby mají, ale pořád dokud jsou schopní se o sebe postarat, tak je jim ponechána svéprávnost, ale zrovna Britney Spears, která v podstatě dělá všechno to, co má, jezdí po turné, ta zrovna nemůže nic. Jako je to takový trošku zvláštní. Já třeba nejsem úplný odpůrce toho opatrovnictví, protože věřím tomu, že Britney Spears měla takový období, kdy opravdu potřebovala pomoc a myslím si, že kdyby někdo včas nezasáhl, tak by třeba rozfofrovala úplně celý svý jmění a nadělala ještě nějaký další průsery. Takže chápu, že v určitý chvíli bylo potřeba zasáhnout a je na jednu stranu dobře, že v Americe nějaký takovýhle opatření jsou, ale myslím si, že součást právě tohoto z toho opatření je taková, že ten člověk by měl dostat další šanci se vrátit do toho života. A nějak by se to asi mělo přezkoumávat, což se teda údajně dělá každý rok, ale někdo z nějakého důvodu, nevím, jestli jsou lidi podplacený, anebo jestli Britney je opravdu tak strašně nesvéprávná, jí to stále znova a znova prodlužuje. Docela dlouhou dobu to dělal jí otec a myslím si, že před 2 lety měl odstoupit kvůli nějakým zdravotním problémům. Já jsem teda zase slyšela jinou verzi, že na popud Kevina Federlinea se stalo to, že právě byl odvolaný z toho důvodu, že měl nějaký incident s jedním z těch jejich vlastně synů, kdy se měl jako dobejvat do toho domu a měl vylomit dveře a všeobecně ty jeho synové ho moc nemusí. Takže snad na 3 roky měl zákaz styku s nima. Takže na základě toho ten Kevin chtěl, aby ten otec Britney vlastně nebyl ani v tom opatrovnictví nějak začleněný. Oni to vlastně dali nějaký Janet Montgomery. A teďka poslední informace, kterou jsem se dočetla, je taková, že snad ten Britneyin otec tam zůstal v tom opatrovnictví, ale jenom na finanční záležitosti a osobní záležitosti teda řeší ta Janet Montgomery, o kterou si teda Britney i zažádala, že teda jako když už, tak radši tuhletu. Tolik k tomu opatrovnictví. Ještě jsem chtěla říct, že vlastně mělo být ještě další jakoby to turné nebo to angažmá, který se mělo jmenovat nějak jako to Dominion nebo Domination, myslím. Britney ho potom nějak zrušila s tím, že se musí starat právě o toho nemocného otce. Ale nakonec vyšlo najevo, že ona je někde v psychiatrické léčebně a že údajně to zrušil
její otec na základě toho, že ona nebrala nějakou svoji medikaci a dokonce prej, když se to rušilo, tak ona uvedla, že on je opravdu nějakým jako zběrovaným stavu, takže ona se radši bude starat o něj, ale v tu dobu lidi viděli jeho otce prostě někde normálně venku a nevypadalo to úplně jako, že by na tom byl nějak bídně. Jinak je možná ještě docela dobrý dodat to, že její otec měl vždycky problémy s alkoholem, takže takovýhle člověk vlastně rozhoduje o jejich financích a je taky za to docela hezky finančně ohodnocený. Za rok by měl dostat 128 tisíc dolarů jenom za to, že vlastně spravuje ten její majetek, což znamená asi i to, že on může utratit ty peníze i za něco pro sebe, že jo? Vzhledem k tomu, že asi bydlí v tom samém domě a těch 128 tisíc dolarů je ten jeho plat za to. No a právě kvůli tomu, že bylo zrušený tohleto angažmá, nebo teda odložený na neurčito, se začalo zase ozývat hnutí Free Britney, který požaduje, aby Britney byla navrácena svoboda a v podstatě veškerý její práva, který byly odepřeny. To hnutí není zase úplně nový, ono se prej ozývalo už někdy v roce 2008-2009, kdy měla vlastně Britney ty psychické zhroucení, ale nejvíc o něm slyšíme právě teďka, protože přece jenom jejím fanouškům se úplně nelíbí, že 12 let Britney si nemůže dělat, co chce, teď je vlastně 38 a stále nemá jakoby práva jako úplně normální dospělý člověk a hlavně sice možná měla nějaký problémy, ale měla by dostat šanci se zase vrátit zpátky do normálního života. Já teda si myslím, že jestli má nějaký psychický problémy, mluví se třeba o bipolární poruše osobnosti, i když teda koukala jsem teda ještě na nějaký video, na nějaký názor psychologa, který říká, jako, že to úplně neodpovídá, že ta pravá psychologická diagnóza asi jako bude ještě trošku jiná, než oni oficiálně uvádějí, což je teda demence nebo teda ta bipolárka. Ale myslím si, že většina problémů, který má Britney teď, je z toho, že prostě jenom neměla šanci dospět a v podstatě si ten svět oskoušet tak nějak jako po svém, jo. Vemte si, že někdy v 26 letech za vás začne rozhodovat někdo jiný, opravdu v nějaký situaci, kdy to potřebujete, ale pokračuje s tím přes vaší jakoby dospělost a vemte si, že vám je prostě přes 30 a už byste třeba chtěli opravdu se zase vdát a chtěli byste mít nějaký svůj vlastní život a pořád to za vás rozhoduje někdo jiný. Já si myslím, že tenhle ten pocit musí být naprosto strašný. Neříkám stoprocentně, že je to z toho důvodu, ale myslím si, že to je trošku na snadě. Každopádně, teďka bychom se asi mohli dostat k těm konspiračním teoriím jako takovým. Některý lidi si dokonce myslej, že Britney Spears vlastně už není Britney Spears, jo? Že má nějakou dvojnici, která za ní vystupuje na tom Instagramu, vystupuje za ní někde v nějakých videích, ale Britney Spears buď není vůbec, teda, a nebo je někde asi jako schovaná a jako nemůže vůbec nic a všechno za ní dělá právě tato dvojnice. To je zrovna konspirační teorie, ve kterou já moc nevěřím. Lidi to předpokládají taky kvůli tomu, že se trošku změnil její vzhled. Já jsem se koukala na její nové fotky i staré fotky a samozřejmě, že jsem si taky říkala, že nevypadá tak jako dřív a změnily se i trošku její rysy. Ale já si myslím, že pokud bere nějaký léky na psychiku, tak se to mohlo podepsat právě na její vizáži a všeobecně stres jako takovej. Ale taky si myslím, že něco může být jenom přirozený stárnutí, jo. Nemyslím si prostě, že by našli někoho až takhle podobného, jo, jako to by mu museli fakt udělat spoustu plastik. Sama teda nějaký plastiky podstoupila, už jsme se bavili teda u těch prsou, podle všeho si teda nechala napíchat i rty. Údajně měla prodělat i celkovou jako nějakou rekonstrukci nebo plastiku těch rtů, což mi teda přijde, že asi bude pravda, protože ona vždycky měla takovej široký, velký úsměv, ale kdysi působil i docela přirozeně, ale když se na něj koukáte teďka, tak ona se směje tak nějak jako hrozně křečovitě, že jenom otevře tu pusu, ale nevypadá to přirozeně. A hrozně jí jakoby ujíždí ten jeden ret trochu dolů. Tak nevím, jestli jí třeba napíchali moc botoxu někde, ale myslím si, že za to spíš můžou ty plastiky. Taky si nechala předělat nos a myslím si, že neměla jenom jednu tu plastiku, ale že tam byly dvě, tři, že tam byly ještě nějaký korekce. A říká se teda, že ta plastika se úplně nepovedla a musím říct, že já když jsem teda viděla její starý fotky a nový fotky, tak se mi teda taky víc líbila původně a myslím si, že dneska, kdyby si ho nechala tak, jak ho měla,
tak by vypadala mladší. Já jsem třeba koukala i na její tělo, jako já si myslím, že třeba Britney Spears má strašně specifický trup. Nevím, jestli jste si toho někdy všimli, nevím, jestli jste jako na to až takhle koukali, ale vždycky, když jsem koukala na Britneyny fotky, tak mi fakt přišlo, že kdyby jsem koukala na fotky 10 lidí, jo, jak tam jsou někde postavený do půly těla, tak já bezpečně poznám Britney Spears a myslím si, že za ty roky má to tělo fakt jakoby pořád stejný, jo, tak si taky nemyslím, jako že by někoho sehnali jako až takhle podobného. A poslední věc, na kterou se lidi pozastavují, je vlastně mezírka mezi zubama, kterou dřív neměla. Což je pravda, to neměla, ale říká se, že to vysvětlení může být úplně jednoduchý a to takový, že v Americe se, nebo možná i u nás, dělá taková věc a říká si, myslím, teeth blend. Dělá se to prý v případech, kdy mezi zubama nejsou takový mezery, nebo nejsou tak křivý, aby se dávaly vlastně fixní rovnátka, anebo nějaký ty Invisalgin, nebo něco takového, já se teďka omlouvám, nevím, jak se to jmenuje, prostě takový ty neviditelný rovnátka, jo, že v těch případech se tam vlastně dá jenom nějaká hmota prostě do té mezírky a nějak se tam jakoby vystaví ten zub trochu, aby tam ta mezírka nebyla. A údajně je možný, že si to vlastně Britney Spears jenom nenechala doplnit, což je možný, protože když se podíváme i třeba na ty její prodloužený vlasy, tak o ty se taky úplně moc nestará, tak proč by si nechávala doplnit ještě mezírku mezi zubama. Myslím si, že opravdu asi neprožívá úplně nejlepší období. Myslím si, že tam bude jako hodně stresu, prostě když se podívám na ten její Instagram. Takže tyhle ty věci jsou jí teďka zrovna asi jedno. Na druhou stranu, když jsem se podívala na ten úsměv jako takovej, tak mi přijde, že daleko pravděpodobnější možnost je ta, že třeba jí nějaký zuby vytrhly a ty zuby se prostě jenom hnuly. Protože mi přijde, že má teďka daleko víc jakoby směrem ven, jakoby dopředu, než je mývala dřív. To si myslím já. A pak tu byl ještě jeden názor, že to taky můžou dělat léky. Což jsem teda slyšela i já, že jako některé prášky právě můžou bohužel způsobit to, že i ty zuby hold prostě potom nejsou takový, jaký byly. Takže to je jenom k tomuhle tomu tématu, že Britney vlastně není Britney, ale je to někdo úplně jiný. S tím nesouhlasím, já si myslím, že to je pořád ona. Jenom prostě hold vypadá malinko jinak, ať už kvůli tomu, že teda je teďka starší, anebo kvůli tomu, že se nechala udělat ty plastiky. Taky to bylo video, kdy jeden fotograf, který s ní kdysi spolupracoval, od ní prej dostal nějaký dopis a tak ho teda přečetl, že prej vlastně ty lidi z toho opatrovnictví se ho snažili jako nějak zničit, ale on si stačil ještě udělat kopii. A tam vlastně Britney popisuje, jak už tenkrát, když se zamkla teda s těma klukama v té koupelně, jak jí tam vlastně jakoby obelhali, jak jí i přesvědčili k tomu, aby se tenkrát jako rozvedla s tím Kevinem a aby mu i nechala tu péči o ty děti. To je taky další taková zajímavá skutečnost a od člověka, který jí znal. A taky někdo, teďka nevím, jestli to byla přímo ona nebo někdo jiný, říkal, že jí jako nějak vyhrožováno a že nesmí nic říct takhle, co se týče toho opatrovnictví, že si nesmí jakoby nějak stěžovat. A všeobecně prej ten její otec jí hrozně hlídal, i když měla to angažmá v Las Vegas, že prej hrozně rád vyhazoval lidi takhle z toho komparzu, no prostě z té skupiny, která tam s ní tancuje, nebo tancovala teda. Že dost často prostě řekla, ale ty na ní máš špatný vliv, ty na ní máš špatný vliv a ty lidi vyhodil. Takže potom, když se najeli nějaký nový, tak se hrozně jakoby obávali se s Britney nějak zblížit, protože vždycky někde stál její otec a dohlížel a nechtěli samozřejmě, aby zase jakoby je vyhodil a oni potom neměli práci. Což je teda zase další taková věc, která asi pro Britney byla docela hrozná. Jednak to, že tam teda dohlíží její otec a jednak to, že se nemůže vlastně ani nikomu svěřit třeba, protože on tam nad tím zase vládne, aby asi mu zůstaly všechny ty peníze a veškerý práva. Ale to jenom spekulujeme, berte to tak, že opravdu tato část videa je čistě spekulativní. Ale co se teďka řeší úplně nejvíc, je její Instagram. Popravdě, když jsem slyšela, že na jejím Instagramu jsou nějaký divný fotky a ona si jim říká o pomoc svým fanouškům, tak jsem to brala s hodně velkou rezervou a představovala jsem si prostě 2-3 nějaký fotky, které prostě nejsou třeba úplně nějaký jako reprezentativní a fanoušci z toho udělali prostě nějaký hrozný halo, protože je to prostě baví. Ale když jsem se koukla na její Instagram, tak ten mě v podstatě
úplně přesvědčil v tom, že ty konspirační teorie kolem Britney nebudou úplně konspiračními teoriemi. A ten Instagram vypadá opravdu hodně creepy. Doporučuji vám se na něj kouknout, jako já opravdu, když jsem koukala na ty fotky, jak jsem si říkala, to je Britney? Jako já jsem na ní totiž hrozně dlouho nekoukala, já jsem si říkala, dobrý no, tak prostě popová princezna, dobu největší slávy, jako tu už má za sebou, teďka sem tam vydá nějakou písničku a pak zase nedělá nic, ale nikdy jsem v podstatě netušila, že je vůbec v tomhletom programu toho opatrovnictví a netušila jsem teda, že ten Instagram nebude vůbec působit jak Instagram nějaký celebrity, ale opravdu jak nějaký slečny, která je zrovna teďka prostě teenager a chodí na střední a má nějaký jako problém, jo. Tak na mě působí Instagram, tak nějak jako neprofesionálně, ale nemyslím to ve zlým. Že opravdu je takovej hrozně osobní, i když bohužel Britney tam nic moc osobního nedává, protože evidentně asi úplně nemůže. No a ty příspěvky tam jsou teda pro mě creepy v tom, že ona se tam strašně často fotí v úplně těch samých věcech, jo. Ona je tam několikrát v tom samém topu, jo, a to jsou fotky, které jsou staré prostě třeba, nevím, 3-4 měsíce, myslím si, že docela dlouho. A stejně pořád je tam dává znova a znova. Nedávno jsem teda byla svědkem i toho, že ona tam dala vlastně zase nějakou takovouhle fotku v nějakém topíku, ona furt nosí takovejhle podobný topík nějaký a kraťásky, tak nějakou takovouhle podobnou tam dala. A za hodinu tam dala v podstatě tu samou, jenom s nějakým filtrem, a za další hodinu zase tu samou, jenom zase s jiným filtrem. Takže tam byly tři ty samé fotky, pousnutý po 3 hodinách. Jsem si říkala, tyjo, co ta Britney dělá, jako proč? A já nevím, asi za 2 nebo za 3 dny se ty fotky smazaly a dali se vlastně do jednoho postu. Jo, takže to vypadá, jako když ten Instagram opravdu spravuje někdo, kdo s tím Instagramem moc neumí a třeba neví, že se tam dá dát víc fotek. Jo, to jsem si teda myslela poprvé. Samozřejmě, že to může být úplně z nějakého jiného důvodu, jo, třeba opravdu tam chtěla, nevím, něco divákům říct, chtěla prostě 3x upoutat pozornost a pak tam nechtěla mít 3 stejné fotky. Nevím, ale přišlo mi to teda hodně zvláštní. Další zvláštní věc, která se udála v podstatě nedávno, bylo to, že její přítel Sam Asghari natáčel storíčko, kde vlastně říkal, pořád se mě ptáte, kde je Britney, co je z Britney, tak já vám to teďka ukážu. A teďka tam proběh jakoby tím jejím domem a natočil tam rychle, asi na sekundu, Britney, která tam jakoby natáčela prostě nějaký to svoje video na Instagram. Ty videa jsou fakt jako hrozný, který tam dělá. Takže jako chtěl ukázat, hele, tady je Britney, ale zase ji ukázal z dálky a ona v podstatě jenom, Samé, jako co děláš, asi jako, že ji ruší nebo něco takového. Lidi se do něj hnedka pustili, že oni se neptají jeho, že se ptají jí, takže lidi si zase říkali, aha, takže tohle ten Instagram v podstatě spravuje on, teď se k tomu přiznali. Já bych to zase neviděla úplně takhle jednoznačně, já si spíš myslím, že jeho se taky hodně často ptají lidi, co je z Britney, tak proto použil zrovna tyhle ty slova, ale stejně se mi to taky zdá takový jako hrozně zvláštní, že ona v podstatě nenatáčí vůbec žádný storíčka, vůbec žádný streamy, ale najednou si vezme její přítel telefon a v podstatě se natočí na její účet. Tohle to samý video potom on si dal teda do feedu na svůj Instagram. A pak ještě jedna taková záležitost, která se taky týká jeho, je ta, že on začal streamovat na svém Instagramu, nebo teda podle všeho ho Britney natáčela, a jí se nějak podařilo přepnout tu kameru na sebe, asi zase na vteřinu nebo na 2, a on jí hnedka vytrhl ten telefon a pak tam psal do stolička, ježišmarja, moje přítelkyně se omylem začala natáčet. Ale fakt to působilo jako hrozně divně, jako kdyby ta Britney fakt nemohla být na tom live streamu, jo. No takže to jsou takové věci kolem ní, které, jako si říkáte, tak jsou třeba náhoda, ale když se podíváte na ten zbytek, tak se nad tím musíte aspoň trochu zamyslet, jo. Pak další taková podivná věc na jejím Instagramu byla ta, a to je teda hodně profláklá, že lidi psali do komentářů pod nějakou fotku, pokud potřebuješ pomoc, příště si na sebe vem něco žlutýho. A ona si na sebe v dalším příspěvku opravdu vzala žlutej top. Můžete si říct, že to je náhoda, ale jako s těma dalšíma okolnostma je to prostě zvláštní. Nebo pak tam zase bylo, vem si žlutej top a udělej otočku. A ona to opravdu zase udělala. Pak tam měla dát fotku holubice.
zase v příštím postu byla. Nebo tam někdo psal, dej sem obrázek nějakých kytek, pokud jsi v nebezpečí. A dala je tam. A to bylo tenkrát asi po hodině. Já vím, že se tyhle ty věci můžou zdát jako náhoda, anebo si můžete říkat, že třeba ty komentáře tam dopsal někdo potom, aby to jakoby odpovídalo. Ale tak to opravdu není. Naopak tohle to vlastně vzbudilo pozornost právě kvůli tomu, že to tam někdo napsal a hnedka potom Britney vlastně dávala tyhle ty posty, o kterých jsme se bavili. A časově to i odpovídalo. Samozřejmě, že tam jsou lidi, kteří to jakoby zkoušejí a dopisují to tam potom. A nebo si taky můžete říct, že tam lidi píšou jakoby spoustu věcí a hold jako jednou se trefej třeba jakoby do něčeho, že až by si na sebe vzala cokoliv, nebo jí řekli, ať tam jakoby postne jakoukoliv věc, tak prostě vzhledem k tomu, že tam je tolik těch komentářů, tak to jakoby bude odpovídat, ale nesmíme zapomenout na to, že to začalo opravdu tím jedním komentářem, jo, nebo já nevím, asi tam byly nějaký další návrhy, ale opravdu tam byl ten jeden a potom to samozřejmě u těch dalších postů začaly zkoušet další lidi a nutno dodat, že Britney si opravdu vždycky vybrala něco, co nebylo zase až tak jakoby obvyklý. Další věc na Instagramu, která taky vzbudila pozornost, se týká filmu Frozen, nebo teda spíš pohádky. No a to bylo tak, že Britney se jednou rozhodla odpovídat na ty údajně nejčastější otázky od svých fanoušků. Samozřejmě to byla neskutečná blbost, protože na takové věci se jí nikdy nikdo neptal, jako jak je tvůj nejoblíbenější Disney film, anebo kdy chodíš spát, jako nevím, koho by to zajímalo. Tam se lidi hlavně ptali, jako jestli je v pohodě, jestli nepotřebuje s něčím pomoct, a ona potom odpovídá na takovýhle úplný kraviny, jo. Ale stala se tam taková věc, a to ta, že ona vlastně na otázku, jaký je teda její nejoblíbenější Disney film, odpověděla, že Frozen. Druhá otázka byla, v kolik chodí spát, a ona odpovídala, že mezi 11:30 a 12 hodinama. Jakoby večer samozřejmě. No a někdo si dal tu práci a vlastně vyhledal si čas v tom Frozen 1:13 a tam právě Elsa má na rukou nějaký jakoby pouta a přijde tam za ní ten princ, vlastně nějaký ten jakoby zlej, já Frozen moc neznám, já jsem jeden z těch lidí, který Frozen nemají rádi. A ona mu říká, musíš jim říct, aby mě pustili, nebo aby mě nechali jít. Což je teda takový docela zvláštní, že když vlastně si dá někdo tu práci a opravdu dešifruje třeba takovouhle nápovědu, tak na něj vyskočí právě tohle, jo. A to byla jedna ze chvil, kdy mě opravdu tato kauza začala docela zajímat a právě i tyhle ty skryté zprávy, protože tohle jako není něco, co se vám podaří jakoby jen tak. Já vím, že prostě zase to může být náhoda, ale když vezmete v potaz, že ona odpovídá na takhle úplně blbý otázky, u kterých si hned řeknete i, jak jsou hrozně blbý, tak vlastně to může vlastně vyvolat nějakou takovouhle pozornost a ten člověk si právě může říct, hele, Frozen, 11:30, OK, tak to zkusíme a potom vlastně ještě tam je ta Elsa, která říká, musíš jim říct, ať mě nechají jít. Jako to opravdu vás docela zamrazí, bych řekla. Takže tohle je jedna z těch kauz, kterými dávají docela smysl. Nicméně, nutno dodat, že já jsem se snažila tuto věc ověřit a koukala jsem na naše Frozen na HBO Go a musím říct, že na tom čase 1:13 u nás prostě není, jo? Že u nás je na čase 1:10, tak já nevím, jestli máme nějakou jako jinou verzi, já tomu moc nerozumím, když tak mi napište, čím to může být, ale každopádně od Britney ta zpráva asi míří spíš k americkým fanouškům, americkému publiku, takže tam asi kdyby byla ta jiná verze, tak tam by to samozřejmě odpovídalo. Takže tahle věc byla zase jako docela zajímavá. Ovšem následuje nápověda, která mě osobně přijde úplně nesmyslná. Já se tady na tu fotku koukám. Tady Britney píše, že je jako hrozně hezký jít ven a fotit, že přirozené světlo vždycky odhalí kouzlo v očích a PS, že tahle ta fotka jakoby není vyfotoshopovaná. No a tady na té fotce jakoby fanoušci vymysleli to, že údajně buď v odrazu jejich očích má být jakoby 911, jo, jakože prostě zavolejte pomoc. A nebo, že to má být napsaný jakoby z těch jejich řas. Já teda, ať na to koukám, jak na to koukám, tak prostě žádnej takovejhle zkaz tam prostě nevidím. Můžete posoudit sami. Tohle je zrovna taková věc, která mě trošku na těch konspiracích štve, že občas jsou takový konspirační teoretici, že chtějí nějakou senzaci za každou cenu. A pak to tak nějak dehonestuje prostě i ty věci, které dávají docela smysl. Tomuhle já zrovna úplně nevěřím. Ale tohohle toho postu se týká ještě jedna věc. Pokud se podíváte do toho popisku, tak ona sem vlastně dávala tři tady nějaký, já nevím, jak se tomu říká, emotikony. Ale je to obrázek foťáku,
stromů a kytky. A lidi zase vymysleli, že v angličtině se řekne jakoby foťák camera, strom je tree, no a ta kytička je jakoby pink flower, což teda dává vlastně písmena C, T a P, což by mělo znamenat jakoby called police. Je to samozřejmě hezký, jo, je to opravdu fajn koukat jako na tu konspirační teorii, ale tady v tom případě zrovna z hlediska spíš jakoby zábavy. Protože mi přijde, že tohle je jeden z těch případů, kdy si tady lidi už můžou jakoby dosadit, co chtějí, jo. Tohle mi přijde jako úplná blbost. Další zpráva, která mi teda dává smysl tak na půl, je ten post s kloboukem, asi ho taky třeba znáte, kdy teda Britney jako se tam tak nějak jako usmívá, teďka má ten klobouk, s ním tak nějak jako otáčí a jedním prstem, jak ho drží, vlastně ukazuje na jedno takové místo a vypadá to, že na tom místě je něco napsaný. Takže pro ty fanoušky to zase znamenalo, že oni si mají jakoby přečíst ten nápis, na který ona ukazuje, a tím, jak ukazuje, jakoby otočte to, tak vlastně to máte otočit a pak si to přečíst. A v tom zase lidi vidějí, že tam je napsáno help. Já to tam zase nevidím, zkoušela jsem koukat na to video a jako musela bych si to opravdu hodně domýšlet, abych tam viděla tohle napsaný. Na druhou stranu, na tom klobouku evidentně něco napsaný je. Tak já nevím, jestli to je náhoda, nebo se zase Britney snaží jenom nějak jako upoutat pozornost. Fakt netuším, ale říkám si, že kdyby třeba chtěla opravdu předávat nějaký takovýhle vzkaz, tak proč by to aspoň nenahrála v nějaký lepší kvalitě. Ale zase jako konspirační teorie je to docela zajímavý. Pak nápověda zase, která mi přijde jako úplná kravina, je fotka, kde Britney stojí před kostelem, zase je tam nějaký jako popis, ten asi není úplně podstatný, a je hodně v dálce. No a nějaká slečna se teda zase rozhodla, že analyzuje tuhle tu fotku, tak si ji přiblížila a koukala, jako že tam Britney má nějaký kratší vlasy, takže to asi nebude ona. A ještě ona jakoby na sobě měla nějaký brejle. A ona jako když to ještě víc přiblížila, tak to jako vypadalo hrozně strašidelně, ten obličej. A údajně se tomu říká panda eyes. A panda eyes zase představuje prej jakoby nějaký jako zneužívání lidí. Takže zase z toho lidi vymysleli, že Britney Spears i touhle fotkou vlastně volá o pomoc fanouškům. Jedna z takových těch hezčích teorií, která mě docela i bavila, ta se odehrála, myslím, na TikToku a tam někdo vyzval Britney, aby řekla fanouškům, kde je, aby ji mohli přijet zachránit, a ona si jako nějaký ten podkres, co tam může být, zvolila písničku Malibu. To je takový docela hezký a myslím si, že na tom může i něco být, ale kdo ví, no, zase to prostě není úplně nic průkaznýho. No a poslední věc, která se takhle týká jeho Instagramu, je post s růží a s citátem od jednoho spisovatele, který napsal nějakou knížku o dvojčatech, který vlastně měli zničený život nějakým jakoby zákonem lásky, který udává, kdo, jak a jak moc by měl být milován. Tam je vlastně ten citát, dole autor toho citátu a lidi zase dohledali nějakou knížku, která je o tomhle. Zase by to mělo asi svědčit o tom, že Britney je kontrolován i ten milostný život, třeba, nevím, prostě asi úplně všechno. No, takže tohle to byly konspirační teorie kolem hnutí Free Britney. Jak jsem řekla, já si myslím, že 12 let je hrozně dlouhá doba na to, aby Britney Spears byla takhle v tom opatrovnictví. Já nedokážu samozřejmě posoudit, jestli tam má být nebo nemá být. Ovšem jsem za to prostě, aby ten člověk dostal aspoň nějakou šanci, nebo aby ho z toho vyvazovali nějak postupně. Ale myslím si, že Britney jako nikdy nebude líp a nikdy se nenaučí v tom světě fungovat, když pořád za ní budou něco rozhodovat ostatní lidi. A myslím si, že teďka, jak jí vlastně už bude 40, tak to pro ní psychicky bude ještě čím dál tím víc náročný. A aby se vlastně všechny tyhle ty věci učila jako mezi 40 a 50, to mi přijde už hrozný a myslím si, že ta její rodina opravdu, pokud jí na ní záleží, tak by to s ní měli zkusit. A hlavně otázkou je jako, do jaký míry by tohleto ty lidi měli jakoby ovlivňovat. OK, já chápu, že chrání její majetek, ale myslím si, že každý člověk by měl mít právo dělat v životě nějaký ty své chyby. A nakonec prostě i kdyby chtěla ten majetek rozfofrovat a bylo to jakkoliv nerozumný, tak by to měla být její volba a ne volba těch lidí okolo ní. A jak jsme si řekli v tomhletom videu, když zvládne i pracovat, zvládá prostě ty turné a všeobecně jako
zatancovat prostě všechny ty složitý nějaký úkony tam, tak si myslím, že asi to nebude úplně člověk s demencí, no. Já si myslím prostě, že celá tahle záležitost je opravdu taková smutná a je hrozný, že na světě je opravdu něco takovýhle vůbec možný, že jí to vlastně takhle hrozně dlouho prodlužujou a teď vlastně zase do února roku 2021, no. Jinak bych ještě mohla na závěr dodat, že jsem koukala na jedno video, kde se jeden chlápek zaobírá vlastně řečí těla. A ten říkal, že vlastně ten vývoj toho Instagramu opravdu je takovej nějaký zvláštní, že když se podíváte na ty její úplně starý příspěvky, tak tam vypadá opravdu i nadšená, že vlastně baví i ten performing. A čím dál se vlastně dostáváte teďka k těm nejnovějším, tak vidíte na té Britney, že je opravdu taková jako hrozně celá strojená a skřečovaná a že kolikrát i jakoby kouká prostě evidentně na někoho asi jako jestli to dělá správně to, co to dělá a že hlavně jakoby i když se usmívá, tak vůbec jakoby ta spodní část toho obličeje neodpovídá té vrchní, protože jak se říká, smějete se i očima, což tam vůbec neodpovídá a dost často je i nervózní jakoby v těch videích, jo, že tam tak jako se pohupuje ze strany na stranu. Takže jako tam bude asi jakoby nějaký stres, ale samozřejmě, že nevíme kvůli čemu. Britney se k tomu vyjadřovala snad kdysi, jakoby k tomu hnutí Free Britney, když se měla snad vrátit jakoby z nějaký jako léčebny a říkala, že teďka řeší nějaký rodinný záležitosti, tak ať respektujou její soukromí, ale jako ona asi se k tomu moc jako nějak vyjadřovat nemůže. A je vlastně divný, že na tom Instagramu jediný, co dává, jsou nějaký starý fotky s nějakýma jako divnýma, nic neříkajícíma citátama, no. Takže tohle je k videu o Free Britney všechno. Já doufám, že vás tenhle ten koncept bavil. Věřím tomu, že mi toho spoustu napíšete do komentářů, takže si myslím, že bychom si mohli v pátek dát stream a trošku si k tomu ještě něco říct. No a já se budu těšit u nějakého dalšího videa. Čau!